výborně. Nevyskakuj tolik z toho sedla. Malinko vnější otěk. Tak, ještě pravidelně. Dívat se nahoru, napnuté otěže. Klid. Výborný skok, super. Zadek opravit. Přechod do klusu, jednoduchá změna a na svázu. Tak. Nespěchej. Neženeme v tom svalu. Oni mají dost prostorný sval. Zůstaň v klidu, sedni si. Čekáme. Nevyskakuj tolik do sedla. Přechod do klusu. A pěkně na sebe, jo? Chceme tam 7 svalových skoků. Pěkně prrrr. 6. Děláte furt čest, jo? Samozřejmě oni mají docela prostor. Bylo by dobrý tady dělat trošku korekci, jo?